Já jsem tu holku špatně vychovala. A teď mě to mrzí. Já jsem spadla na zem. Ona do mě kopala a kopala. Mě všechno bolí. Já už bych nejradši umřela. Co jsi to zase koupila, ty děvko? Brali jsme se, i když jsme se vlastně neznali. Vydělávám víc než můj manžel. Všude mě hlídá. Vyzvedává z práce, nikam nepouští a nebude kamkoliv se mnou. Za co si myslíš, že teď budeme žít, no? Na nic se mě neptá. Nutí mě souložit. Na to, že jsem oběť, jsem si musela přijít sama. Hele, pokud je o mě, tak dlouho jsem si říkala, že to ještě nějak vydržím. Vždycky hodně žárlil. Dnes mě byl pěstma do hlavy. Policajti zavolali jednoho dne sousedi, ale modřiny mám dobře ukrytý. Je to škoda, je to dobrý chlap, jenom oni to prostě nepoznají. Odsoudili ho na 2 roky, ale to vydržím. Pak už bude dobrý.